bych vás chtěla jenom formálně přivítat na vlastně už šestém ročníku bytového projektu Čtyři okna, který je zaměřený na archivy a databáze, a druhým hostem je Diana Tabakov. Děkuji za pozvání, tak já jsem Diana. A jsem tu za online portál, je to vlastně webová stránka, na kterém je portál, který se jmenuje dafilms.cz nebo .com, máme různý jazykový verze. A DA Films je vlastně zkrátka pro Doc Alliance Films. A jenom abych představila vám šíři toho celého projektu, tak jsme organizace filmová, jsme organizace hlavně zaměřená na dokumentární filmy. A vlastně existujeme už 9 let, což je na to, že jsme vlastně portál, který na internetu legálně zpřístupňuje filmy, docela jako unikátní. V té době ještě nebyla kultura YouTube, Vimea, prostě vůbec to vlastně takhle v naší části Evropy minimálně nefungovalo. Takže 9 let historie je docela jako takový dobrý znamení. A vlastně Doc Alliance Films, proč takový název? A to proto, že to celé vychází vlastně z takzvaný Doc Alliance, jak tady můžete vidět, což je aliance 7 evropských dokumentárních festivalů, který každý je svým způsobem výjimečný, ale všechny se věnují především autorskému dokumentárnímu filmu, což znamená, že za tím filmem je nějaký hlas autora. Nejsou to takový ty objektivní, jako pseudoobjektivní, edukativní filmy, ale jde přímo spíš o objevování filmu jako umění, ne film jako produkt, ale zkrátka jsou to filmové festivaly, které se také snaží organizovat mnoho aktivit pro filmový profesionály, aby se vůbec, aby se podpořil ten průmysl, který je vlastně celkem marginální v rámci té filmové tvorby obecně. Máme tam festival, můj oblíbený CPH Docs Copenhagen v Dánsku, Doc Lisboa, velký intelektuálky, 3 ředitelky a vedou ten festival strašně progresivně. I v rámci těch možností, které v Portugalsku mají, a ty jsou fakt slabý, takže finančně myslím. Ale portugalský filmy, myslím si, že teďka na vrcholu. Doc Leipzig v Německu, který je velmi vyhlášený a velmi navštěvovaný především mezinárodními filmovými profesionály z Ameriky, z Británie, se tam sjíždějí nákupčí filmů, aby se tam setkali s středo- a východoevropskými filmaři. FID Marseille, taky vrchol intelektuálnosti, tam je to vlastně zážitek koukat na ty filmy v kině tam a diskutovat s tvůrci, protože ředitel Jean-Pierre Rem tohohle filmového festivalu má neuvěřitelný talent na to objevovat. Takže ten festival není sbírkou věcí, které byly na jiných festivalech, ale je to skutečně objevný program. Jihlava, ten možná znáte, to je Jihlavský dokumentární filmový festival, který teďka proběhl před týdnem, takže jsem z toho ještě trošku sociálně vyčerpaná, ale všechno se vydařilo dobře. To je taky filmový festival, který se zaměřuje především na východoevropský, středoevropský dokumentární filmy, ale mají tam i soutěž mezinárodních filmů dokumentárních a zároveň vytváří program, který je velmi vlastně nápomocný mnoha filmařům. Mohou se tam inspirovat na takzvaném inspiračním fóru, kam se zvou spisovatelé, fyzikové, zkrátka různý kapacity, který mohou nějakým způsobem debatovat s filmaři a inspirovat je ve fázi, kdy teprve vytváří námět na ten film. Že tam nejde jenom o nějaké financování a to, že televize řekne, tak my do toho jdeme a pojďte tam dát toto téma nebo toto téma. Ale je to zkrátka takový jako inspirační prostor a mají tam mnoho aktivit, který podporuje filmaře a proto se to stává vždycky ty festivaly místem setkání těch filmařů. Planet Doc Film Festival je ve Varšavě, taky velmi dobrý filmový festival, který vede nesmírně aktivní ředitel, který má i svoji distribuční společnost, takže na tom festivalu vždycky něco představí, co pak v Polsku v kinech běží. A Visions du Réel Nyon, který je v překrásném, bohatém městečku ve Švýcarsku u jezera, kde jeden byt stojí stovky milionů českých korun. Kontroluju to každý rok, když tam jdu a je tam teda ta kvalita života úplně jinde. No. Takže to je vlastně Visions du Réel Nyon. To je ta parta Doc Alliance. A to je nesmírně důležitá záležitost pro nás. Vlastně tady ta Doc Alliance má různé projekty a já budu mluvit o té části Doc Alliance Films, což je tedy ten portál, ta databáze.
ale zároveň má i Doc Line Selection, což je výběr několika filmů, který putuje po filmových festivalech. Od ledna se plánuje Doc Alliance Academy, který je teďka už zafinancovaný Evropskou unií a bude vytvářet takový vlastně rozšiřovat všechny vzdělávací aktivity, které tady ty filmové festivaly ve svých lokálních městech vlastně dělají. A my jako pražská kancelář jim vytvoříme nějaký zázemí, uděláme webovou stránku, budeme dělat konference, aby se vlastně předávali veškerý to know-how, jak vzdělávat ve filmu. Nejenom filmem, jako využívat film jako nástroj k tomu, abychom se učili o naší historii, ale naučit se, co nám film sám o sobě může dát do našich životů. A to je vlastně strašně důležitý pro děti, který si myslím, že teďka jsme ve fázi, kdy vlastně musíme s dětmi pracovat, aby pochopili, co jim ten film do života může dát, a musíme vyvíjet různý projekty pro to, aby vlastně nadále chodili do kina, že my jsme ještě tak nějak měli ten zvyk. Ale teďka přichází úplně nová generace, která třeba ten zvyk nemusí mít. Takže vlastně Doc Alliance Academy by měla propracovávat různé metodiky, jak pracovat s dětmi ve školách. A zároveň je to hrozně zajímavý tím, že všechno je to vlastně jako mezinárodní. A stejně každá kultura, ačkoliv je to hrozně jako globální ten svět teďka, tak ta kultura je, nebo vlastně vše je určované tou kulturou lokální. A jinak se učí v Portugalsku, a jinak v Německu, a jinak jiné věci se považují za hezké tam, a zase jiné se považují za hezké ve Švýcarsku. Takže je hrozně zajímavé vlastně vhlížet do všech těchto kulturních rozdílů a vést vlastně mezinárodní projekt. Není to vždy úplně jednoduchý. Takže abych se přešla k tomu, tady takový naše prodejní marketingový heslo I Watch Dogs Online. Máme i takový nálepky, který distribuujeme na festivaly pro mladý a tak, abychom motivovali lidi, aby na naše webové stránce mohli koukat na dokumentární filmy. Tady to je teda v angličtině, ale jsou to jenom pro mě takový základní body toho, co taková webová stránka může všechno vlastně dělat, co my můžeme dělat, že nejsme jenom webová stránka, ale stále musíme být v kontaktu nějakým způsobem s filmaři, s filmovými profesionály, ale zároveň i s diváky a nějakým způsobem s nimi komunikovat i offline. Takže my vlastně hlavní, co děláme, je, že zpřístupňujeme legálně filmy na internetu, dokumentární, a to selektivně. Takže představujeme takový program, jsme taková vlastně televize, že vybíráme filmy, které nám přijdou dobrý, a ty prezentujeme na naší webové stránce mezinárodně. To znamená, že kdokoliv, i prostě máme, přicházejí lidi z Nigérie, vůbec nevíme, jak se o tom tam dozvídají, přicházejí lidi z Argentíny, ale především z Evropy a z Ameriky samozřejmě. Takže distribuujeme filmy jak ke zhlédnutí, ke streamu, tak i ke stažení, download. Ale zároveň se snažíme přecházet s takovými novými alternativními způsoby, jak ty filmy můžeme distribuovat. To znamená, že tím, že víme, že spousta lidí kouká na filmy na internetu, tak kinodistributoři hodně uvažují o tom, jak měnit ten model, aby se ten film co nejdříve a nejrychleji dostal k divákům ve stejný čas z různých distribučních kanálů, který jdou. Takže se snažíme dělat různé experimenty, a to třeba to, že v jeden den je premiéra v kině a v ten samý den to uvedeme i na internetu. Což je velmi unikátní, protože nezdá se, ale tyhle věci jsou hrozně svázané vlastně právně. Ve Francii je zákon, kdy 4 měsíce se nesmí vlastně dělat nic jiného s tím filmem, pokud je v kinodistribuci. Takže nesmí jít na internet legálně, nesmí jít do televize legálně, nic. Takže vlastně tyhle věci jsou občas těžký prosadit. Každopádně pak vám ukážu příklady toho, co jsme dělali. Ale samozřejmě, protože pracujeme s obsahem, který je tak trošku náročný, možná by se mohlo zdát, tak se snažíme hlavně pracovat na nějaký bázi jako kurátorovaný, že vlastně představujeme něco, co třeba neznáte, ale mohlo by vás to zajímat a objevovat tímto. A proto představujeme třeba retrospektivy, online retrospektivy, kdy prostě představíme známé filmaře a třeba 15 jejich filmů jsou k dispozici zdarma ke streamu. Takže je to vlastně i takový vzdělávací portál. Tady už vidíte naši webovou stránku a tady můžeme říct jakýsi digitální archív dokumentárních filmů. Přepnu to do češtiny, ale vidíte, že to tady máme ve všech těch našich aliančních řečích. Jazycích. Takže
naše webová stránka vypadá asi celkem jednoduše, je to zase narazím na to, jak vést mezinárodní projekt. Je hrozně těžké shodnout se na designu, aby se shodl člověk z Dánska s člověkem z Čech. Takže vlastně ten vizuál musí vypadat velmi, možná až bezcharakterně, nějakým způsobem jednoduše, abychom se všichni shodli na jednom zkrátka. Takže to je výsledkem dlouhých diskuzí a rozhodli jsme se my, který vlastně celý ten projekt vedeme tady odsud z Prahy, nebo z Čech tady, takže už s nimi nebudeme příliš diskutovat tyto věci, protože asi jsme už se ponaučili. Nicméně jsme tedy vaše online dokumentární kino. Fungujeme na bázi, že každý týden představujeme nějaký program. To znamená, že jsme ponaučení, že většinou pokud jde o internet, tak lidi jsou zvyklí koukat na filmy zdarma. A je docela těžký chtít po obecenstvu, po divácích, aby za něco na internetu platili. Já nevím, jak jste na tom vy, jestli si kupujete věci na internetu občas asi. Koupit si něco, co si ještě ani nejste jistý, protože neznáte vlastně toho filmaře, ale myslíte si, že by mohl být dobrý, tak je zkrátka těžký vlastně toho dosáhnout. To je naše velká zkušenost a vlastně u těchto, vlastně profesionálně se tomu říká VOD, Video on Demand Platform, to je takový profesionální název, tady ty databáze, tak vlastně neexistuje ještě moc funkční business model, aby si z toho mohli vydělávat. Vlastně takový ty jediný funkční business modely jsou třeba Netflix nebo iTunes, který vlastně teprve získávají teritoria tady v Evropě, ale to jsou obrovský biznesy samozřejmě, že to jsou jako obrovský korporace, které fungovaly v Americe strašně dlouho a už mají nabraný spousty smluv důležitých a spousty diváků a akorát stihli v dobrý čas přejít z DVDček a VHSek na internet a vlastně dál v tom pokračovat, takže tyto samozřejmě korporáty umějí obchodovat s filmy na internetu, ale my jsme tak trošku jiný projekt samozřejmě. Náš cíl není vlastně prodávat, ale naopak právě, že propagovat, nějakým způsobem vzdělávat v tom, co vlastně dokumentární film může být. Že dokumentární film není jenom Olga Sommerová nebo Helena Třeštíková, ale může to být prostě i portugalský neznámý student, který prostě nám ukáže svoji vizi. Takže jenom abych prošla, abychom byli trošku konkrétnější o tom, co se dá na naší databázi dělat. Máme více než 1000 filmů teďka online. Samozřejmě za 9 let to není moc, ale to právě, že ukazuje na to, že se snažíme být selektivní. Není to o ty kvantitě, to by byl úplný nesmysl, ale jde o to, že si pečlivě vybíráme všechny ty programy, které tam prezentujeme. A snažíme se k tomu i nějakým způsobem představovat texty. Takže po pravé straně vždy každý týden zpřístupňujeme nějaké novinky. A tady máte na hlavní stránce vždycky ty nejnověji přidané filmy. Zároveň máme vždy událost týdne. Teďka představujeme východní Evropu, takže tu máme několik celkem aktuálních východoevropských snímků, který zde jsou nějakým způsobem popsaný, člověk se může o nich přečíst, protože pravděpodobně o nich nikde neslyšel, a pustit si je přímo na té webové stránce. Je to celkem jednoduché, vlastně, když je to free stream, tak prostě se jenom jako přehrává film, a člověk si to může takhle přesně promítnout doma, nebo si to taky může stáhnout nějaký třeba DVD kvalitě, nebo když je HD, tak máme vyšší kvality, tak si to můžou stáhnout za nějaký poplatek, a což jsou 4 eura, což je asi tak cena lístku do kina vlastně. A vlastnit ten film a pustit si ho kdykoliv. Vždycky uvádíme veškeré katalogové informace, takže vlastně synopsy, tady máme tvůrce, nějaký další. A pak samozřejmě filmy, pokud se vám líbí tento nebo vás zajímá tento, tak vám tady doporučujeme další, což je takový model, jaký razí třeba Amazon, který se snaží, když už někdo se o něco zajímá, tak ho zachytit dalšími věcmi. A
Abych tak představila třeba, co děláme, tak dalšího, kromě toho, že každý týden takhle zpřístupňujeme nový filmy, které jsou vždycky na ten týden zdarma a pak zůstávají v té databázi za určitý poplatek, tak vlastně mezi těmito událostmi můžou být i třeba tedy retrospektivy, kdy jsme nedávno představili například Helenu Třeštíkovou, to nám přineslo necelých 40 tisíc diváků. Což je docela dobrý číslo, protože normálně v kinech na dokumentární filmy, samozřejmě ne Helena Třeštíková, na její film Katka přišlo skoro 100 tisíc lidí, což je hodně, ale běžně na dokumentární filmy v Čechách chodí třeba 3 až 10 tisíc lidí a 10 tisíc lidí už je vlastně úspěch. Takže když její filmy u nás vidělo asi tak 38 tisíc lidí, tak jsme měli vlastně velkou radost, že máme takovou pop hvězdu vlastně jako v Čechách, která nám může takhle vlastně, která se takhle spopularizovala. Ale máme ji velmi rádi samozřejmě a jsme hrozně rádi, že ona měla zájem vlastně představit její filmy. A ta obrovská výhoda je ta, že když jste na webové stránce a jste online, tak nemáte žádná časová omezení, žádné omezení jako nějakého kamenného kina. Nemusíme prostě řešit to, že to někde je, dovážet tam kopie a podobně. Ale lidé se mohou o tom člověku dočíst a zároveň si kdykoliv, kdekoliv pustit jakýkoliv film. Takže jsme vlastně tady jsou manželské etídy, které pravděpodobně i znáte z České televize. Jsou tady i starší díly, řekněme něco o sobě René, což je vlastně její televizní tvorba Rana z 90. let, kde vlastně i poznala svého protagonistu René, druhého nejpopulárnějšího jejího snímku, který vlastně vyhrál i European Film Awards, což je takový evropský Oscar, takže vlastně Helena Třeštíková je vlastně mezinárodně velmi známá režisérka. Takže vlastně v rámci těch retrospektiv se snažíme poukázat na nějakou kompletní tvorbu. A ten internet nám tohle vlastně umožňuje, že kdybychom měli třeba nějaké kino, nebo kdyby se to odehrávalo na festivalu, to bychom měli omezený čas a omezené možnosti, co se kopií týče. To znamená, že bychom mohli uvést třeba jenom 6-7 filmů. Takhle jsme uvedli přes 25 věcí. Ale zároveň musím říct, že není jednoduché ani v této době vlastně legálně něco vyjednat na internet. Je těžký získávat na to práva, my si na tohle dáváme velký pozor, všechno musí být prostě legálně vyjednané, na všechno musí být podepsaná smlouva. A ačkoliv jsme všichni asi zvyklí koukat se už na internet na nějaký e-vysílání nebo na Vimeo a podobný prostě velmi masově navštěvovaný portály, tak ještě ta legislativa nebo vlastně vůbec ten zvyk filmařů a producentů není nastaven na to, aby to fungovalo tak nějak přirozeně, že vlastně internet je taky místo, kde se dá na to koukat. Samozřejmě takový klasičtější filmaři prostě jsou často taky proti, protože film patří do kina přeci a tam je to, kde to zažíváme, kde je ten zvuk nejlepší, obraz nejlepší. Ale zároveň ten internet prostě poskytne tu možnost, že lidi si to můžou i jako legálně v nějaký kvalitě stáhnout a tady ten zvuk, který už se vlastně technologicky už je srovnatelný s tím, co můžeme zažívat v kinech, tak tohle je vlastně nějaká spíš substituce té chybějící distribuce, že nám ten internet pomáhá, abychom divákům dostali filmy, který běžně nikde nenajdeme. A vlastně ani nevíme, že je máme hledat. A takže v tomhle je to, a taky proto tento portál vznikl před 9 lety a právě vznikl na půdě Jihlavského festivalu, kdy programový nebo umělecký ředitel festivalu Petr Kubica se rozhodl, že by bylo fajn vlastně zpřístupňovat celoročně filmy na internetu. A právě proto, že dost často se mluvilo o těch filmech, které jsou na nějakém festivalu a pak najednou zmizí. A během toho festivalu se začne o nich hovořit a lidi se chtějí vlastně, a vlastně to nestihnou vidět, že jo? Protože na festivalu je to jednou, dvakrát. Žádný distributor to do kina nevezme, protože to není vlastně úplně výdělečná akce. Je těžký na artové filmy nalepit jakousi komerční rétoriku, aby to bylo prodejné, protože by to vlastně byla lež. Takže je třeba vymýšlet projekty, jakým způsobem můžeme normálně pravdivě přiznávat, že tady vám zpřístupňujeme filmy, který si myslíme, že jsou zajímavý a máte je k dispozici a nemusíme být úplně tak závislí na jiných subjektech, jako jsou kina nebo televize, které jsou samozřejmě už obrovské mašiny, závislí na mnoho dalších věcech, především na zisku.
My jsme financovaní především evropskými fondy a státním fondem kinematografie a ministerstvem kultury v Čechách. A za to jsme fakt rádi, protože nám to dává tu svobodu právě v tom obsahu, že nemusíme, kdybychom byli prostě nějaký subjekt, který by měl být nějakým funkčním business modelem a který by měl za cíl, že si má vydělat, ale s něčím, co je umění, tak by to vlastně byla pro nás asi smrt, protože bychom rychle přišli na to, že zkrátka se nedá obchodovat s uměleckým filmem, ačkoliv vám tady teda ukazuju filmy Má šťastná hvězda a podobný, jo, tak to asi není. Se bavíme o tom umění, ale tak jako máme tady spoustu jiných. Takže vlastně jsme hrozně, vlastně jsme z principu projekt, který si myslím musí být financovaný nějakými fondy a myslím si, že jsou části našich životů, které by měly být dotovány, protože zkrátka ten ekonomický prvek se do nich vníst v žádném případě nedá. My jsme samozřejmě taky jako prodáváme ty filmy, chceme, aby lidi kupovali. Ale zároveň máme tam takový model, že když si někdo koupí film u nás, tak 60% z toho zisku posíláme těm filmařům a 40% jde nám. Ale absolutně ten zisk není. Jako zisk roste, mnohem více lidí si kupuje, ta tendence je vzestupná, ale zároveň bychom z toho samozřejmě vůbec nepřežili. A kdybychom tam chtěli prodávat filmy a žít jenom z toho zisku, tak bychom museli změnit úplně program a prodávat tam vlastně něco, co už je dávno někde jinde, protože je to prostě osvědčené a známé. Takže jsme takovým tím projektem, který se snaží objevovat a dokud budou nějaký evropský fondy, který budou chtít podporovat tuhle kulturu, tak vlastně je to velká otázka. Některý lidi jsou hrozně proti, tak to se můžeme ještě o tom pak pobavit, ale zkrátka nám to dodává obrovskou svobodu. Jak jsem mluvila o tom, že se snažíme dělat takový různý, nechceme být jenom takovou databází, ale děláme různé experimenty v tom, jak přinášet filmy divákům a myslím si, že ten sociální kontakt, to, že jsme tady spolu v místnosti, je úplně jiný než pro diváky, kteří se budou dívat na to video. Tak vlastně pro nás, my taky úplně rozumíme tomu, že vlastně je zajímavý všechny ty zážitky takhle kombinovat a proto často děláme i projekce v kinech, které jsou propojené s tím, že v kině nabídneme jeden film, pozveme tam hosta, pozveme tam toho režiséra, představíme ho, udělá třeba masterclass nebo takovou přednášku. A pak zároveň nabízíme na internetu třeba retrospektivu toho člověka. Takže v kině představíme jeden film a lidem, když se líbí, tak můžou jít pak na naši webovou stránku a podívat se na kompletní tvorbu a pustit si 2-3 filmy ze 70., 80. a 90. let. Ty filmy zkrátka by normálně nebyly vůbec nějak k dispozici. Takže pokud se o tom lidi dozvědí, tak se toho vlastně většinou strašně váží. Co jsme udělali je třeba, je takový nový model, je to strašně využívaný pojem teďka v kruzích filmových profesionálů, jmenuje se to takzvaně day and date release. Vlastně to jenom znamená to, co jsem už naznačovala, že v jeden den zpřístupníte ten film na spousty distribučních kanálech. A ten důvod je ten, že vlastně za život toho filmu není moc fází, kdy máte vlastně rozpočet na to, aby ten film mohl být propagován. Takže ten život filmu teďka, artovýho, vlastně vypadá tak, že má premiéru na filmovém festivalu, potom, když má úspěch, tak jde do kin, je v pár kinech, pak si velmi přejí, aby byl v televizi, protože televize ještě stále dávají nejvíce peněz, za to, že se ten film koupí, aby se odvysílal. Často ty televize i koprodukují, takže vlastně televize ještě stále, ačkoliv těch peněz mají čím dál méně, tak jsou velkým hybatelem. Takže vlastně festival, kino, televize, pak třeba DVD, a jakmile je to na DVD, tak už to jde ilegálně na internet, takže potom už je čas, kdy to konečně filmaři dají online ilegálně nějakým portálům. Takže vlastně, když se jako na to podíváte, tak jako kdybyste měli pokaždý, když je festival, když je to v kině, když je ten film v televizi, když je ten film na DVDčku, tak vlastně musíte pokaždý znovu a znovu propagovat. A ta síla ty propagace prostě, ta síly ubývá. Vlastně ten rozpočet není určitě čím dál větší, protože ten film vlastně stárne.
Takže je vlastně docela praktický, logicky, to udělat všechno naraz. Že máme jednou rozpočet na to, že jsou plakáty, že jsou články, že je nějaká novinářská projekce a uvolní se to najednou. Což je i model, který dělají vlastně i pražský Aerofilms, který mají Kino Oko, Světozor a další malý kina, tak oni mají i svůj portál aerovod.cz, kde uvádějí svoje filmy, který měli v kinech. Takže to je podobný model. Oni, když měli třeba Nymfomanku, tak to dali nejdřív na internet a pak teprve do kina. Takže to jsou takový modely, kde se snaží a oni vlastně, ty skupiny jsou dost odlišní. Některý lidi se i podívají na ten film na internetu a pak jdou stejně ještě do kina, protože to chtějí zažít tam. Takže taková ta paranoia, že když se to dá na internet, tak je ten film už zabitý, vlastně se nějakým způsobem vyvrací teďka. My jsme udělali takovou věc, trošku jsme zariskovali a pozvali jsme tady toho pána Gianfranco Rosi. To je italský režisér, který natočil film Sacro Gra. Ten Sacro Gra znamená, to je taková dálnice, něco jako jižní spojka okolo Prahy. Je to taková dálnice, která je okolo Říma. A je to film o lidech, kteří nějakým způsobem žijí nebo tráví čas okolo ty dálnice. Vlastně je to těžký, proč by to Čechy mělo zajímat, že? Ale vlastně ten film je překrásně natočený, pustím vám ukázku. A hlavně je na tom zajímavý to, že tento film zvítězil, historicky jako poprvý zvítězil dokumentární film v hlavní soutěži v Benátkách, což je velmi renomovaný filmový festival. A takže to byla velká událost, že i v soutěži, která není dokumentární, tak mezi všemi těmi hranými filmy prostě vyhraje dokument. A to je mi velmi sympatické, protože vlastně u spousty těchto filmů dokumentárních, který my v té databázi vlastně představujeme, se ta hranice mezi tím hraným a dokumentárním filmem splývají. A vlastně tito režiséři často pracují s tou realitou tak, že se ji snaží dát do takový ty funkční filmové řeči, zkrátka do takových postupů, které fungují i v hraném filmu. Sacro Gra jsme tady uvedli, jsme udělali premiéru v 7 městech naraz, to znamená, že i v Hradci Králové, i v Brně, i v Praze byla premiéra ve stejný čas. A zároveň jsme pozvali Gianfranca Rosiho do Prahy, uvedl pražskou premiéru a do těch ostatních měst jsme poslali takovou video zdravici, aby se všichni cítili uvítaný osobně. A zároveň jsme to zpřístupnili online. A to jsme zpřístupnili, zkusím, jestli to bude v HD, na takovém modelu, že tam je dobrovolné vstupné. Vy si to tady můžete přehrát zdarma. Ale můžete tady zadat třeba i 1000 eur, kdybyste chtěli. To nikdo neudělal. Ale nevadí, to jsme ani neočekávali. Zkrátka jsou to takové experimenty. Snad já jsem to pustila v té vyšší kvalitě, tak snad... Pustím jenom kousek začátek toho filmu, abyste měli představu. Má to tady možná i český titulky, tenhle film vlastně má. Známá italská televize, důkaz toho, že televize stále koprodukují evropské dokumenty. Pomalý film.
detto così, dai. La muletta apposta, eh? Dai. Přichází velmi zajímavá postava, to je člověk, který poslouchá palmy a vlastně je léčí, že má takový přístroj. Palma sud-est, numero 06, assenza di rumore. Occhio dell'oasi. Palma 6, lato sud-est, presenza di rumori, squittii di larve e rumori di adulti, intervenire immediatamente. Takže je to vlastně vhled do takových detailů, je to o Římu bez Říma. A vlastně kolem toho Říma jenom takhle neustále kroužíme po tom sakrogra a poznáváme postavy a skrze ně tak trošku poznáváme Itálii. Tak, to je takový jeden film. Má to takový tempo, který když člověk samozřejmě se do toho dostane, tak už mu přijde přirozenější, než když to takhle začíná. Co se snažíme taky dělat, je to, že kromě toho, že tam máme vlastně hotový filmy dokončený, tak jsme začali dělat, že natáčíme i takový povídání vlastně režisérů. Takže možná znáte Filipa Remundu, jak natočil Český sen a takový Dobrý řidič Smetana byl nedávno v televizi, Český mír, spousty dalších, Obec B, možná jste viděli. A jsme ho poprosili, aby doma ve svém přirozeném prostředí nám natočil takovou vlastně takovou přednášku, masterclass. Tak si můžeme pustit ukázku z toho. Je zajímavý. On je trošku... Má svůj smysl pro humor, je trošku bláznivý. Filip Remunda doma. Teďka čekají třetí dítě, myslím, že tohle je snad druhý. Tak, položím ti základní otázku. Kde je Boris?
jeden mu dej. A ten druhý. A kde je ten druhý? Tady. Tady je. Hello, my name is Filip Remunda, and I'm here to perform in home masterclass of Filip Remunda. The organizers of this home masterclass, people from dafilms.com, where you can find very interesting documentary films from all around the world. These people asked me to open this home masterclass with the film called Czech Dream, because they consider this film is most known of my films in general, for this film which I have made together with Vít Klusák. Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery. Nechali postavit falešný hypermarket. A všechny oklamali. Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen. A naši podvodníci dostali strach. Ale nestačili utéct. Is absolutely fictional. It's shot with extras and tak to je taková ukázka jenom. It is something what I would call betraying of our viewers, because we promised that the film will be more action kind of movie than it is, because the film is more classical documentary. Má takový ten východňarský přízvuk správně ještě, i když jsme ho poprosili, aby to bylo v angličtině, protože naše obecenstvo je především mezinárodní, takže ale přízvuky jsou fajn, podle mě. Každopádně, tak takhle jsme představili Filipa Remundu a vlastně, když se potom podíváte na tom, jak on povídá o své tvorbě, představuje tam nějaké ukázky, tak se vlastně můžete pak i podívat na ten celý film Český sen. Pokud jste ho neviděli, tak ho tu máme. Je to jedno z nejkultovnějších dokumentů českých, který se dostali i do americké distribuce. A jde o to, že vystavili prostě falešní obchodní centrum, jako ten sen, který se na začátku roku 2000 vlastně mohl lidem plnit, tak najednou vlastně začali zkoumat, jakým způsobem se naplňují takový ty marketingové strategie a propagační strategie okolo těchto obchodních center. Je to velká zábava, doporučuju. Tak já myslím, že už se nějak blížím vlastně ke konci. Určitě budu ráda, když se budete ptát. Nevím, jestli to, co tady říkám, je moc obecný nebo moc konkrétní. Ještě v rámci toho, co tady děláme nejčastěji, je to, že uvádíme ty retrospektivy. Udělali jsme ještě jeden z takových druhů experimentů, co jsme dělali, je, že to, že vlastně my máme vlastně takový internetový kino, tak jsme se snažili samozřejmě taky co nejvíce propagovat ty filmy, které tam představujeme. A klasická distribuce filmu začíná tak, že se udělá novinářská projekce, kam přijdou novináři, mohou si udělat rozhovor s režisérem. A říkali jsme si, že možná tohle tomu chybí, tak jsme vzali i film 31 konců a 31 počátku od umělecké skupiny Rafani, kteří jsme podle mě poprvé v životě natočili dokumentární film,
který je, myslím, skvělým průřezem toho, co vlastně se teďka v Čechách děje. A vybrali jsme si tento film a udělali jsme jim vlastně novinářskou projekci, pozvali jsme novináře, tam byla to prostě fyzická akce a měli tam prostě fyzický kousek koláče a kávy, který si mohli novináři dát. A potom ale film nebyl v kinech, ale byl na internetu. Takže vlastně tohle jsme museli velmi jako zdůrazňovat a mělo to velkou návštěvnost vlastně. Teďka si přesně, pardon, nevybavuju číslo, ale bylo to několik tisíc diváků, který tenhle celkem náročnější film vlastně zaujalo. Takže i to je nějaký model, že se dá vlastně napůl pracovat vlastně konvenčním způsobem, jako to je, když se uvádí filmy v kinech, ale zároveň ty filmy uvést jenom na internetu. V rámci retrospektiv, kromě toho, že uvádíme různý český filmaře, tak samozřejmě představujeme především ty mezinárodní, abychom mohli našim divákům představit, co vlastně teďka putuje po filmových festivalech. Například kanadský režisér Peter Mettler, který natočil mnoho filmů, už je dost experimentálních. A teďka jeho poslední film se jmenuje Konec času. A je to, Peter Mettler je člověk, který vlastně spojuje takový nějaký intuitivní proces s vlastně esejí, s dramatem a s nějakým dokumentováním. Takže vlastně on je přesně tím představitelem dokumentárních filmů, který mohou být spíš takovým pozastavením nad ničím, takovým subjektivním pohledem, že opravdu nemůžeme očekávat od dokumentárního filmu, že nám vysvětlí, jak svět funguje a jak, co je, kde je pravda a kde je lež. Ale spíš nám právě máme být zaujatý tím, že ten režisér nám prostě poskytne nějaký svůj autorský pohled. A s tím se musíme smířit. Neexistuje objektivita ve filmu. Jinak je tam úplně jednoduchý platební systém, že pokud si chcete zakoupit film, tak zkrátka buď přes nějaký PayPal, nebo zadáte prostě informace své karty a můžete si online zakoupit ten film. A od ledna vlastně budeme fungovat i takovým modelem vlastně předplatným. Takže lidé si mohou, jako funguje právě v zahraničí, třeba ten Netflix, tak si můžete předplatit, mělo by to být i necelou stovku za měsíc a budete mít přístup ke všem těm tisíci filmům, což je vlastně model, který dá větší šanci menším filmům, protože nemusíte učinit to rozhodnutí, že za něj zaplatíte, ale zkrátka se můžete pohybovat v té celé databázi tisíce filmů naprosto svobodně. Film The End of Time, no, je to takový, měla by to být taková filmová esej o času.
In the beginning, there were no names. Things don't have names. We made them up. Many cultures have a creation story. They often start in a similar way. In the beginning, there was no time. Or put another way, time is all there was. No, tak si říkám, že jsem trošku přepískla s těmi pomalýma filmama, ne, tady dneska. ale jsou to právě ukázky ty věci, těch věcí, na které byste třeba nemuseli úplně normálně narazit. Potom samozřejmě tady máme takový klasický, jako jak používat a o nás, takže je to tady takový jako popsaný, jako myslím si, že to je tak jednoduchý. Zároveň fungujeme na základě nějakých kategorií, taky máme tady sekci doporučujeme, kde je dle nás takový výběr, myslím, že to je tak 50 filmů, které jsou podle nás asi takový nejlepší z toho našeho katalogu. Takže tady dle toho si můžete doporučit, tohle je třeba velmi zajímavý, to je vyprávění od toho samého člověka, co udělal tu dálnici Sacrograd. Tak to tady vlastně pozorujeme hodinu jednoho člověka, který byl jeho americkým mafiánem a který vlastně unášel lidi a vlastně je to strašně zajímavé svědectví, protože my se nikdy nedostaneme vlastně do blízkosti takového člověka, takže ten režisér se dostal k tomu, že měl přístup k člověku, který je hledaný do dneška vlastně policií, na něm vypsáno strašně velká cena za to, když ho někdo vlastně najde nebo nahlásí. Takže to jsou různá. Takže vlastně ty formy těch filmů, které tam představujeme, jsou od nějakých celkem konvenčních, jako je Helena Třeštíková, až po takovýhle eseje o tom, co je čas. Takže vlastně potom ještě zpřístupňujeme poslední věc, řeknu o webové stránce. Máme tady takovou část, která se jmenuje kategorie, která může vypadat trošku komplikovaně, ale vlastně si člověk může vyhledat buď podle žánru, nebo podle metody, nebo podle obsahu, že si chce najít film, no experimentálně nebudu dávat, nebojte už, ale třeba o zvířata. A tady budou experimentální filmy o zvířatech, jo. Ale jako máme rádi asi dokumenty o zvířátkách, jo, tak tady je prostě překrásný film Nicolas Philibert, který točil prostě dokument o opici, ale je to neskutečná observace a lidi si můžou fakt vlastně identifikovat v některých těch výrazech a tenhle film taky teda doporučuji, i když je o zvířátkách. Takže tady si můžeme takhle najít různé jako témata, jestli máte rádi politický, tak jo, politický o zvířátkách, dobrý. Takže i to, jo, tady, hele. Tak já ty zvířátka odepnu, jo. Politický, tak, no. Takže tady jsou i různý takový tagy, takzvaný tagy, kterými velmi systematicky a důsledně označujeme vlastně všechny filmy, které tu máme.